Ahoj, já vás vítám u nového videa. Já jsem Kuba a vítám vás o Minecraftu. A jdeme na to. Půjdeme do mýho serveru. Tak. A pardon, že mám kasel a límu. Takže omlouvám se. Wow. A to asi je jiný server. Jiný server. Jdeme si to uložit tady ten server a půjdeme na jiný. Tak, to je ten můj server. Jsme tady tomu domě. Myslíte, že mám tam ty servery, ty jsem měl, ale nemám je? To je další nový server. A potom Zekasu. Tady právě si postavím nějakou farmu. Tady. Nebo něco jiného. Jak to myslíš? To je Svartalheim. Tady jsem postavil tady tu věc. Náhodou. Afrika je tady, jde vypnout. To nastavení je obsáhlý. Jako fakt obsáhlý. Jako vlastně barvoslepý, vypnutí blurou, jo, nastavení quick time. Tak. Tady asi nějakým způsobem Tady nemám nic. Tady nemám taky nic. Tady mám taky něco. Tak tohle je můj server a tam jsou dát. Takže nějaký a mám plánu si koupit Minecraft na můj notebook právě, já mám i notebook jiný. A na to si koupím Minecraft a stanu si nějaký mody. To bylo tady ty sody. Komu nebudu používat, abyste mi neviděli. Náhodou. Jo. Tady ty.
To je to. Já říkám, je to youtuberský život. Asi dosáhnu až bude 1000 nebo milion, tak na to jsem písaný video. Ale záleží, jak budu mít třeba měsíc novou a takový. Dávám sem popisu mého videa mého kamaráda, který se jmenuje Eli. Já mu i napíšu, že se mu může zahrát nějakou hru na mého notebooku. A jenom aby to taky natočil. A když budu mít Minecraft, tak s ním budu natáčet Minecraft, ale pokémonský. Takže počkejte si. Budeme rád na někomu serveru, už tam je. Já tam ještě nejsem. Ale můžete dát i bez toho Minecraftu. Tu musíte mít takovou aplikaci. A to jenom potom ukážu. Takže na to musíte chvíli počkat. Stanout si i tu aplikaci, aby se mohlo natáčet na tom notebooku, protože to je důležitý. I na to stříhání. A doporučuji vám, abyste mě napsali sem do toho komentáře, jakou hru si máme zahrát jaký server máme udělat. Já mám plánu udělat s mým kamarádem Miner 3. Takže jo, máme udělaný na tom notebooku právě. Mám i na ten Minecraft, i na ten můj tablet. Mám i tablet. A to tam mám. Ten Minecraft stažený. A tam máme udělaný Miner 3. Takže a nebojte se, my to udáme i na tom notebooku. Já pozvu lidi, kteří jsou jakoby youtubersi. A udáme si nějaký úkoly tam. Aby to popísaný. Tak. Co teď? Proč točím mi tale? Protože ten bug, protože jsem to mám mozku stavený na tom mobilu. Jsem zvědavý, jestli to bude na tom notebooku. Protože někdy na notebooku jsem nehrál Minecraft.
Hmm. Dneska je zajeblý. To je nová triple hra, to je fakt běžný. Tady druhý opatra, ale co tady? Ojoj. Tato druhá je zamčená, zapálením pochodní nad 3 runami hodem. Já mám další. Tři pochodně, a? Tady ještě nějaká. Mají menší dosah tyhle ty svině. Blades of Chaos jsou nějaký krát. Zbytek není početný. Někdo musí učit víc početný. A heleme se. Ah. To máme poslední. Odpálit. Neodpálit trošku do prdele. Dále odpálit. To je odpíječku. Hodí všechny. Let's go! Jedno ze dvou, ok? Chceš jenom 2 na další life upgrade. Tak kolik máme lidí, já streamu 8 minut po půlnoci, hoďte mi sem nějaký zátrasy, smiley, facey, na pokračovat do této šťavnaté komíny, dokončíme příběh Mírát, ty obrovský velryby, želvy, čehokoliv, co tam je, jakožto gigantický ostrov uprostřed. A merch je spuštěný na Real Geeku pro úplně všechny, časově limitovaný do 18. listopadu. Tak.
Ticho, dívek, ale Lukáš, ty vole, ty ho museli ty kabáty nasrat natolik, že tam teda udělal solidní jako zářez, no. Tam byly... Lze vyrobit, dobrý. Tady ta plus 6, síla dolů, nebo tady... Otávky vylepšit. Dáme si tohle z toho. Jdu zrovna vylepšit, síla plus 23, let's go. Zrovna na level 3, paráda, nátrpníky, dávají solidní. Je tady i bonus, povalení úbytku, obráčení nepřátel o 50%. Můžeš ten skill druhé, tam má. Pokračující uchop, posleduje dávku zdraví. Jo, to je, když je teda grappling a domrdáš, tak to ještě i vylečí, paráda. Tady potřebuji další 2 rudy a to získám z té finální výhně, takže budu mít celý tady ten svět a můžu ji upgrade. Je paráda. Tak, ještě 2500 XP. Zdá něco nový. Nami, TR2, to nechci. Prostě UX dozadu a hození sekery, to je dobrý. Čepele už jsou na level 2, paráda. Já bych viděl ten Mjolnir, který máš Instagram. Když se dostanu na výklíčko, nebo to je unboxing dneska nebyl, protože mě nedorazila ani kolektorka, ani ten Mjolnir. To ani nemusel dělat, to samo. Tohle normálně, ale ty brány normálně znamenají jistý, ne úplně příjemnej posmach. Ale tady nic. Jsem to prostě odevřel. Tamhle to jde asi a nechal 13 let na merch, dík moc Brenčík, děkuji. Když to rád najde zátak, jak ten blázenek si to byla hrozná nuda. Starší generace k Instagramu už nedává. Tak. Unlucky, to ještě uzavřel.
kamarád. Finální výheň. Tak. Já se musím podívat na YouTube. Já si nějak koukám na ten YouTube. Já udělám tu finální výheň. Tak se podíváme na zoubek téhle stýmačce. Když si budeme moc posvobodit. Nejenom, že cítím ten kouř, já ho vidím, synu. A je, tady to vypadá, že to bude složitější puzzle. Bude tvůj had světa, nevíš? Ty vole, já i kdybych věděl, tak ti to neřeknu, protože došlo ti, že možná tady jakoby jsou tisíce dalších lidí, kteří nepotřebujou mít vyspoilerovanou celou hru předtím, než ji odehrajeme, nebo než si ji zahrajou sami. We could swing across that lift thing. Yeah. Yeah. Okay. It's gotta be the right spot. To je správně. Rozumím. Dále. A je. Tak. Zde nemáci definitivně roztajou za chvíli. Že, kluci? Ano, bude jenom na PlayStation. Sony série. Když vás má banka ráda, vrací vám peníze na účet. Další místo, když můžeme rozbít podlahu. Tak, dáme si... Co dělal po YouTube? Tady. Tyhle, tady to je komplikovaný, kurva. Paráda, jestli to odevřu taky. Bum. Jo, já jsem si teďka udělal cestičku, takže teďka to můžu vytáhnout po levé vejš a vylíst tudyma zase nahoru, že jo? Jasný, a pak to přeskáču na druhou stranu. Rozumím. Fake mi rodil 10 darovaných sabošů, tedy potles pro Fake mi došá za 10 darovaných. A za 15 měsíců si do rovičí do novýho šejdík, tak tady se neví. 1, 2, takhle ať to přelítnu. A ten výtah jako takový potřebuji šoupnout. Jak se šoupal ten výtah? To bylo tady. Píčo toho, co už se jako... To třeba nějak dolů. A tudy to nejde. Takže jsem nedostanu k tomu. Že jsi udělal zkratku. Tak. No, přemýšlím, kam pojedeme na výlet. Co myslíte vy? Nechci jít to musí jít pak ještě nějak aktivovat, ne? A chci si nazbírat hodně odběrů, takže na YouTube. A když budu mít lepší kanál, no mám plánu si udělat nový kanál. Úplně dolů, já musím A já jsem si udělal tu díru. tam to chci mít. Právě. Tak.
Já se podívám dále. Já jsem to dělal. Jo, takhle. OK. Juj, panda. Ahoj, pando. Proč mám tohle? Aby jsem to tady je. Veď jsem tady. Půjdeme sem dolů. Jo, tady máme se osmrtěli. A si dám tady pustu tady ty věci. Tak. A tady ten, který máme postavený. Oki. Co potřebuju na tu budovu. Já přemýšlím, že si tady postavit tady něco. Ale přemýšlím co. Tady ten dům máme postavený, to byl lepší úkol. A ten udám si udat tady něco. A se jdu asi podívat. No tady čtípec. No, když to nemám. Když to nemám. No to je asi dobře. Já se podívám. Nevíte, jaký mody si mám stáhnout do toho notebooku, když budu mít dát ten Minecraft. Ale možná zkuste zjistit o toho modu. Já dal gamer s mentem. Jmenuje se to Futurecraft, nebo tak. Nebo Futurecraft. Že to jde na tu verzi, na tu novou verzi, alebo na tu starou verzi. Jsem zvědavý, co mi tam jde do mého komentáře napíšete. Bude to si vědět. Právě. To je po vás úkol. Musíte zjistit ten mod Futurecraft se to jmenuje. Futurecraft se to jmenuje. Abyste zjistili, že to jde na tuhle verzi. Na tuhle verzi, co je na tom notebooku. A nebo na tu starou verzi. Jsem zvědavý, co mi se napíšete. Takže jsem zvědavý, co mi se napíšete. Právě. A napište mi, jakou budovu mám tady udělat. Ano. Takže a plánuju si udělat i nový server. Nebo i natase i nový věci. Já se podívám sem. Jestli tu nemám. A jsem zvědavý, co postavím tady právě. Tady. Takže mějte se. Takže čau. Opíš, ahoj.